Nechtělo se mi jít cvičit, nechtělo se mi jít do studené vody, nechtělo se mi brzo vstávat, nechtělo se mi udělat práci, kterou jsem měl dělat. Ale šel jsem ji udělat. Co se stalo po tom, co jsem ji udělal? Cítil jsem se úžasně. Co se stalo po dlouhé době, co jsem to takhle dělal? Můj život se změnil k nepoznání. A proto se dneska budeme bavit o disciplíně, jak ji získat, k čemu je dobrá. Proč ti změní život? Přesně tak. Ty posloucháš Cestu k úspěchu, já jsem Ondřej Lopaur. Já jsem Dominik Šišán, vítáme vás. A dneska si pokecáme o tomhle tématu disciplína. Jinak lidi, máme tady gaučí, křesílka, trošku jsme zainvestovali do tohle studia, takže doufáme, že se vám líbí. Trošku jsme tady upgradeli. Přesně tak. Ještě bychom chtěli nějaký třeba možná obraz hodit nad nás, aby to bylo zajímavější. To nám pište do komentáře. Přesně tak. Takže vrhneme se do toho. Co to vůbec ta disciplína je, Dominiku? Jak bys to vysvětlil? Disciplínu bych vysvětlil jako to, že když tobě se do něčeho nechce, do něčeho nejseš namotivovaný, ale víš, že to je pro tebe dobrý a ty to jdeš díky té disciplíně udělat. Jo? Můžeš ji používat na strašně moc věcí v životě. Jo, to si řekneme, na co všechno se dá disciplína používat. Prostě bych tady jako první rozvedl ten rozdíl mezi tou motivací a dělání věcma s motivací a dělání věcí s disciplínou. Jakmile máš do něčeho motivaci, je to poměrně lehký udělat. Jo, prostě my už si kolikrát do tréninku prostě těšíme a tím pádem pro nás to není zase tak těžký. I když odjedeme těžký trénink, tak nepotřebujeme tu disciplínu k tomu, aby jsme ho šli odtrénovat. Ale když tam například vezmu to, že se nám třeba nechce vstát brzo ráno, ale přesto, že víme, že je to pro nás nejlepší, že máme nějaký plány v ten den, tak vstaneme. Nebo to, že víme, že jsme si řekli, že se po tréninku budeme pravidelně protahovat a my jdeme a po tom tréninku se protáhneme. Jo? Protože nebýt ty disciplíny, tak uděláme jenom to, co chci udělat, do čeho jsem motivovaný, do toho tréninku a vykašlu se na to a půjdu domů. Já si tam dám ještě to protažení. Díky té disciplíně. Takže jako disciplína tě prostě donutí dělat věci, co nechceš, protože bys jinak dělal to, co tě baví, to, co si užíváš, ale prostě ty potřebné věci, co ti pomůžou do života, jako třeba může být nějaká ta ledová sprcha, přesně ze začátku třeba trénink, protahování, tak tyhle věci, do kterých se tě zprvu nechce, ale víš, že jsou v dlouhém horizontu pro tebe prospěšný, tak tě disciplína udrží tomu, abys to dělal. Takže co je za tebe, hele, co je důležitější? Motivace nebo disciplína? Nejvíc cool na tohle, co jsi řekl, se mi líbí to, jak jsi řekl to zprva, protože nechceš celý život dělat to, co tě nebaví. A v tom je prostě ta disciplína strašně super, že ty ji vlastně využiješ na začátek. Třeba teďka chci začít chodit cvičit. Nebude se ti chtít cvičit, protože tam budou lidi nějaký, jo, nevíš, jak na to budou koukat a takhle. Využiješ disciplínu, půjdeš cvičit, půjdeš párkrát, uvidíš nějaký progres, nějaký výsledek v tom, že to má smysl. A věřím tomu, že ve spoustě těchto věcech si najdeš tu lásku a začnou tě prostě bavit. A to je to, co je na té disciplíně nejvíc cool, že ze začátku se ti fakt jako nechce, z začátku se toho přemlouváš, ale postupem času to pro tebe v tom začneš být lepší a začne to pro tebe být lehčí a lehčí. První prostě studená sprcha pro tebe bylo něco neuvěřitelného, prostě najednou ledová voda, nikdy se s tím nesetkal v životě. A dal si s druhou, třetí, čtvrtou, dělal jsi to také půl roku. Teď jdeš do studený sprchy a říkáš si, ty vole, minuta, jako v pohodě, to nic není. A takhle to je přesně s tréninkem. Přišel si, bylo to pro tebe těžký, bylo pro tebe těžkých 50 kg na bench, najednou dáš to, je to pro tebe v pohodě. A to je na té disciplíně strašně super. Co je pro tebe důležitější? Motivace, disciplína, ty jak na to pohlížíš? Protože hodně lidí tvrdí, že prostě disciplína rovná se víc než motivace, tak jestli s tím třeba souhlasíš, nebo máš tam nějakou výhradu? Podle mě ta prvotní, jak hodně lidí říká, že jako disciplína je prostě víc než motivace. S tím úplně extra nesouhlasím, protože tam ta motivace prostě být musí. Jakmile nemáš ty tu motivaci, jakmile ty prostě třeba teďka vážíš 200 kg a nedostaneš tu motivaci, hej ty vole, nelíbí se mi, jak žiju, nelíbí se mi, jak na tom jsem, potřebuji změnu a teďka si představíš to, jak budeš vypadat, když budeš mít o 100 kg míň a nedáš si tu vizi do té hlavy a nebudeš motivovaný, tak prostě v tom bodě nic takového neuděláš. Ta motivace je prostě spouštěč, že jo? Přesně prostě nakopne. Ale potom tu disciplínu využiješ k tomu, aby se z tomu výsledku dostal, aby se ho dotáhl do konce. Protože se ti může stát, že ty si dáš takovýhle cíl.
jeden den se namotivuješ, řekneš si, hej ty vole, teďka prostě půjdu zubnout těch 100 kilo, co mám zubnout. Budeš to namotivovaný, říkáš si, jo, tyjo, ráno si udělám tuhle snídaní. Jenže pojedeš takhle první den, druhý den, třetí den a čtvrtý den tě někdo pozve na oslavu. Budeš tam mít možnost se opít, sežrat tam všechny dorty. A ty budeš muset využít disciplínu a vzpomenout si na to, co jsi řekl před těma 4 dněma. A to, že zhubnu 100 kilo. Takže se tady nepřežeru. A v tomhle bodě využiješ tu disciplínu. Protože bez ní by ses tam přejedl, druhý den by ses probudil, říkám, no, tak jako už prostě jsem to pokazil, už to nemá smysl. A takhle bys to nedotáhl do konce a furt bys padal bez té disciplíny. Rozhodně, protože ta motivace tam občas prostě není. Přesně. A prostě v ten moment, dejme tomu, když začínáš s fitkem, jak říkáš, první, druhý, třetí den se do toho fitka jde, skoro tam běžíš a pak může přijít přesně ten, kdy se ti nechce, máš mít ten trénink a prostě teď musí přijít ta tvrdá disciplína, která tě tam dokope i tak jít, i když se ti nechce. Tak. Takže to funguje vlastně úplně krásně společně, že to není tak jako, že jedno je lepší než druhý, ale jedno bez druhého prostě nefunguje. Přesně tak, nemůžeš prostě si říct bezdůvodně jako teďka chci zhubnout 100 kilo. Nejde to, protože prostě ty musíš mít motivaci k tomu zhubnout těch 100 kilo. Musíš mít důvod, musíš mít prostě pádný, jasný důvod, proč do toho chceš jít. A jakmile si nastavíš ten cíl, tak v těch bodech, kdy tobě se nebude chtít, tak využívat ty disciplíny. Otázka další. Na tebe. Okay. Jseš disciplinovaný? Disciplína je něco, na čem pracuju, samozřejmě. Nejsme prostě nikdo z nás takový, že bychom měli všechno 100% nalajnovaný, všechno dělali perfektně. Vůbec prostě ještě nejsme v tom dokonalí. A já si třeba myslím, že nikdy nebudeš. A myslím si, že ani prostě nikdy nebudeš. Že to je cesta pořád. Prostě je to furt ta cesta, ale je tam důležitý vidět ten posun v tom, že prostě jsi lepší, než jsi byl loni. Že věci, které mě pro mě loni byly takový, že jsem se k ním ani nedokopal, tak teďka sednu a jdu je udělat. Jo? Teďka prostě už nemám takový to, že něco oddaluju do konce dne, do večera, do dalšího dne, ale prostě už mám v sobě takový to, hej, teďka jdu to udělat. Jdu udělat to, do čeho se mi nechce. Jo? I když prostě vím, že jsem si to stanovil teď do kalendáře, tak to prostě dokážu splnit. Takže v tom jsem na sebe hrdý a musím uznat, že ta disciplína se mi hodně zlepšila. Prostě mám dny, kdy si řeknu, že vstanu v 6 a vstanu v 7. No jasně. A prostě to tak je, ale vidím na sobě progres oproti minulému roku a to je ten klíč. Přesně. Jak jsme se o tom bavili, ta disciplína podle mě je něco jako, v čem se pořád zlepšuje, že jakoby před 5 rokama pro nás bylo náročný jít třeba na trénink, když se ti nechtělo po škole. Teď už jsme jako disciplinovaní v tom, že prostě do toho fitka jdeme, když se nám nechce. Přesně. Samozřejmě, když si tím, že jsme unavený, tak to neberu, že prostě máš mít rest, tak si ho dáš, jo. Ale když takhle, potom samozřejmě byly další věci, třeba nějaké to otužování, začínat si v tom hledat disciplínu, začít si hledat disciplínu v tom, že začneš stávat a postupně takhle zvládáme, ale přicházejí nový a nový věci, v kterých ještě vůbec nejsme třeba disciplinovaní. Může to být úplně cokoliv. A myslím si, že jakoby přesně jak jsi říkal, pořád by za mě i ten život měl být v nějakém dobrém poměru, že být sice disciplinovaný, ale prostě občas si tam dát něco dobrýho, občas si prostě přispát, občas místo prostě to, aby si jel 12 hodin pracoval, prostě si je tamhle s přítelkyní někam na výlet. O tom bych se chtěl tady bavit o disciplíně, že disciplína se nedá využívat, nebo nemusíš ji využívat jenom v práci a v tréninku. Ale dá se disciplína využívat i ve vztazích a v tom reálném životě. Hodíme si pak tady nějaký příklady toho, co mě prostě napadá, ale fakt ji můžeš používat jako v daleko víc věcech, než čistě jenom v té práci. Jo, například prostě máš spousty věcí, do kterých se ti třeba nechce. Jo, máš prostě, všichni víme, jak je důležitý prostě si vážit jakoby rodiny a lidi, co máš okolo sebe. A dost často se ti prostě nechce třeba si představ to, že každý ráno nebo každý večer řekneš svojí rodině, vole, nebo někomu, že ho máš prostě rád. Nebo že ráno vstaneš a obejmeš svoji mamču. To jsou takové věci, které ti změní život, změní ti ty vztahy, ale tobě se do nich občas nebude chtít, bude ti to připadat takový zvláštní a nebude se ti do toho chtít, ale i tady můžeš tu disciplínu využít. V tom, že prostě se ti do toho nechce, ale přesto to prostě uděláš. A samozřejmě další věc, čím se dá využívat ta disciplína, jsou prostě zákazy, který jsi stanovil.
Jo, takže prostě Lopi si můžeš klidně rozpovídat o nějakých zákazech, který pro sebe ty máš, nějaký challenge, který si stanovil, například třeba v jednom videu se zbavil o pornu a o těchto věcech, takže by mě zajímalo, jakoby, na jaký další věci ještě tohle máš. Tak rozhodně s tím pornem to je prostě takový, jakože chcem se od toho oba odprostit, pracujeme na tom, jak jsem se bavil v tom videu, tady bychom to taky rozhodně mohli někdy rozebrat trošku víc do hloubky, protože s tím máme oba zkušenosti. Já už musím uznat, že to je věc, kterou už jsem úplně hodil za sebe, jakože už jsem se od toho totálně odprostil. Už nemám ani myšlenku na to, že bych si prostě porno pustil. Od té doby, co jsme se spolu bavili, řekli jsme si, že už se na to nikdy nepodíváme. Nepodíval jsem se na to, prostě na to seru. A když vidím čím dál víc a víc videí, které jdou nahoru, které prostě blow-upujou, jak se tam mluví o tom, jak moc škodlivý to je a jak moc prostě, jak velkou změnu jsem pocítil na sobě, když jsem to přestal sledovat, tak už nemám jedinou chuť to udělat a prostě už nikdy nebudu koukat na porno. Rozhodně. A pak třeba spíš jako tuhle disciplínu se snažíš využívat prostě spíš to ráno, jakože ráno vstát z postele, to je jako asi ten, víš co, jakože když máš možnost spát do 8, prostě pospat si, tak tam asi jako tu disciplínu použiju úplně nejvíc, prostě abych vstal v těch 5 hodin, udělat si tu ranní rutinu, která prostě je pro mě nepříjemná, nejradši bych, že jo, ráno spal, po případě potom si šel prostě dělat cokoliv jiného, než prostě pracoval, prostě koukal radši na nějaký videa zábavný, něco takového, ale v tuhle dobu přesně aktivuju ráno tu disciplínu, tam je to za mě asi nejnutnější, že teď prostě odjedu ranní rutinu, dám si tu ledovou sprchu, dám si to kafe, pojedu podle plánu, co jsem si nastavil. Jinak mě asi nějaký extra zákazy nenapadají, už mi jako, nevím, jestli máš ty třeba nějaký. Tak já třeba jsem jakoby si dal to, že jsem byl přibližně 2 roky, že jsem pil každý den energetiák, možná i 2-3 roky a teď jsem si prostě řekl už někdy v létě, že ho prostě pít nebudu. Neřekl jsem teda, že si ho už nikdy v životě nedám, ale prostě jsem si řekl, že už ho nebudu pít rozhodně na denní bázi. Od té doby už se toho několik měsíců držím, už několik měsíců jsem ten energetiák neměl, což je pro mě taky dost velká věc, protože všichni víme, jak je kofein prostě návykovej a že ta závislost se na tom dá vybudovat jako strašně lehce a jakmile si ji budujete několik let, tak je fakt těžký s tím přestat. To znamená, že pokaždý, když projdeš kolem toho prostě energetiáku v obchodě, tak ty si musíš využít tu disciplínu na to, aby si řekl, ne, řekl jsem sám sobě, že si ho nedám, tak si ho nedám. I přesto, že ti lítají myšlenky, jednou to neuškodí, že ty si ho dáš, druhý den si ho dáš zas, třetí den zas, říkáš si to nevadí, bude to 3krát do týdne a už si zase zpátky u toho, kde jsi byl. Stejně tak u kouření, stejně tak u všech těch dalších návykových věcí. Přesně tak a to třeba ještě mě napadá, když už se to stane, že to prostě porušíš, což je prostě velká šance, že třeba dáš si ten energiťák, nepůjdeš na trénink jednou, tak to nejdůležitější, co je, druhý den neudělat tu stejnou chybu znova. Udělat úplně všechno, aby si druhý den to zvládl. Jo, protože si řekneš, teďka budu držet dietu, nedám si nic špatného a najednou si dáš někdo kousek pizzy, řeknou si, no to už je jedno, posral jsem to a teďka spadnou zase do toho stejného stereotypu. Druhý den si řeknou, no tak to už je jedno, pizzu jsem měl včera, tak si dám i dneska, dají si 2 kousky, další den 3 a budou zase zpátky nebo na horším tam, kde byli. Takže tohle mě třeba strašně pomáhalo, když jsem se právě učil stávat brzo, když jsem 2-3 roky zpátky řešil, že chci stávat nějakých 5 hodin ráno, tak když se mi nepodařilo ten jeden den stát, tak jsem dělal úplně všechno, abych druhý den fakt stál a zase nejel zpátky do těch kolejí. Takže to je za mě jako extrémně důležitý, protože pravděpodobně tam prostě chybu uděláš. Nejseš prostě stroj, pravděpodobně nevím co, skipneš trénink, ty si třeba dáš Monster, budeš mít třeba chuť najít znova na ty energetiáky, tak prostě tu dobu musíš použít tu disciplínu extrémně, soustředit se na to a dostat se do toho. Připomenout si, proč to udělal. Klidně to napiš někde na papír, protože dost často na to zapomínáš. Jo, řekneš si, nevadí, když si jednou to porno pustím, a řekneš si, nevadí, když si jednou to energetiák dám. Napiš si na papír, proč ses na to vykašlal, proč si přestal dělat tyhle špatný návyky. A jakmile ty budeš mít fakt pádný důvod, proč to nedělat, tak ti to taky hodně může pomoct. Rozhodně. A ono stejně, když tohle, že uděláš, tak se potom nebudeš cítit dobře. Takže když mi zase špatný pocit, že jsi něco porušil, takže jako i to je ta motivace prostě, že si uvědomit, co s tím máš spojený za emoce, když to uděláš. Je to tak. Že jako když třeba teď koukáš, nevím, v dietě, na nějaký prostě mekáč, že se chceš totálně přežrat, tak si řekni, jak se budeš cítit potom, až to uděláš. Budeš šťastný, budeš si říkat. No jak po energetiáku se budeš cítit dobře, viď? No jasně, no, ale pak jako za pár hodin si řekneš. No jasně, no, budeš ze sebe zklamanej. No jasně. A přesně. prostě ty nechceš. To jsme se bavili o tom sebevědomí, že prostě víme, že jsme si řekli třeba
dneska ráno jsem si zadal úkoly, nebo včera jsem si zadal prostě nějaký úkoly, co ten den udělám a když je prostě všechny splníš, tak uděláš to prostě tak, jak jsi chtěl, dal jsi nějaký slib sám pro sebe, tak ty budeš sebevědomější v tom dní prostě. Budeš se cítit jak superhrdina. Budeš prostě těm lidem koukat do očí, když s nima mluvíš, přijdeš prostě, budeš se chtít bavit a takhle, na rozdíl od toho, když jsi řekl tady k svýmu nejlepšímu kámošu, že už nikdy nebudeš koukat na porno, dal si s ním sázku a teď prostě přijdeš za ním a víš, že jsi to prostě porušil, že si něco někde vyprávěl, že něco uděláš, neudělal jsi to. Dal jsi prostě nějaký sliby, ať už s někým nebo sám pro sebe a ty se porušil, takže ty nemůžeš mít to sebevědomí, protože sebevědomí znamená, že si věříš, že věříš tomu, co říkáš a co děláš. Jakmile ty něco řekneš a neuděláš to, nebo to uděláš jinak, tak nemůžeš mít sebevědomí, protože si nebudeš věřit, to je sebedůvěra. Yes. A taky u toho podle mě je důležitý, jakoby, když takhle někdo začíná, chce si právě tu disciplínu budovat, tak je strašně často lidi dělají chybu takovou, že si naplánují extrémně moc věcí. Že chtějí začít cvičit, to dietu, spát dobře, otužovat se, ještě k tomu třeba boxovat, protahovat se, každý ráno běhat, ledový sprchy, bla, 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 bla. A je toho tolik, že vlastně nejsou absolutně schopní to splnit. To prostě jakoby... A pak přijde ten crash prostě po tom týdnu. Prostě my, když si řekneš, jako teď to vypadá, že nekoukáme na porno, otužujeme se, ráno stáváme brzo, chodíme spát, cvičíme, jíme dobře. Ale tenhle progres nám trval 5 let. Přesně, minimálně. A ještě pořád to prostě není jakoby úplně... Prostě my jsme začali tím, že jsme jenom začali chodit do fitka. Přesně. To byl první krok, který my jsme udělali. Prostě začali jsme chodit do fitka a snažili jsme se tam udržet nějakou tu pravidelnost. A chodit 2krát do týdne do fitka pro nás byl těžký úkol. Přesně tak, takže úplně v pohodě, že tobě to dělá problém, nám to dělalo to samý. Po nějaký době, třeba po roce, klidně jsme začali trošku řešit stravu. Oproti tomu, jak teď řešíme stravu, to bylo úplný prd, ale v tu dobu prostě nám to taky dělalo problém. Prostě. Po 4 až 5 letech jsem tam přidal to protahování. A teď jsem v tom konzistentní. Sice prostě občas se protáhnu na 2 minuty, ale prostě furt to udělám, protože právě už tu disciplínu. Že bych chtěl říct tady, že je furt lepší to udělat na půl, nebo aspoň trochu, než to neudělat vůbec. To znamená, že ty budeš mít rutinu, že se budeš 20 minut protahovat. Lepší se protáhnout na minutu, prostě udělat lehký stretching a budeš mít ten úkol prostě splněný a postupně to můžeš třeba navyšovat. A spíš než na půl bych řekl to aspoň zkusit, jakože. Jo. Že jako jít do toho, že do toho dáš to maximum, ale třeba ten den prostě nebude dobrý, když to třeba převede na ten trénink, tak dáš prostě to maximum, co ten den máš. To maximum, co tomu protažení jsi jako schopnej dát. Takže u tohoto extrémně funguje, že tě to tělo obmění, že třeba po tom tréninku se cítíš extrémně dobře. Po tom tréninku, na který se ti fakt nechtělo jít, ale hesl se, že půjdeš, tak se cítíš extrémně dobře. To je ono. To je fakt jako výhoda tohohle, že prostě ty si řekneš v ten den, že se ti třeba do ničeho nechce, ale když ty se na to vykašleš, budeš se cítit mega blbě, když to neuděláš. Budeš si den předtím řekl, že to uděláš. Ale jakmile uděláš všechno, co jsi ten den řekl, nebo aspoň prostě to zkusíš a půjdeš to zkusit udělat, tak se uvidíš, že se budeš cítit daleko líp, než by se cítil, kdyby se na to vykašlal. Rozhodně, jak se to říká u fitka, ale je to u všeho. Nejhorší trénink je ten, na který si nešel. Takže takhle to úplně u všeho je, takže prostě jít do toho, i když se ti úplně nechce, necítíš se úplně nejlíp, prostě dej do toho maximum, co ten den můžeš. A je to tak. Budeš na sebe hrdý, budeš pak sebevědomější, ta disciplína se ti posílí. Když vůbec jsme u toho, tak jakoby, jak tu disciplínu získat? Jako disciplínu už prostě teď se člověk narodí, má disciplínu, nebo jako, jak vůbec ji získáš, jak ji dostaneš? Pro mě pravidelným tréninkem, tím, že prostě budeš to praktisovat prostě každý den snažit se prostě udělat něco takového, jo? Takže klidně jako takový krok, co můžeš zkusit, tak prostě dát si jednu takovou aktivitu, která bude třeba fakt lehká. A to třeba dát si tu meditaci na 2-3 minutky denně. Prostě jenom to, že si na 3 minuty sedneš na gauč a zavřeš oči a budeš dejchat. A udělej to takhle prostě jenom takhle jednou denně a řekni si, že to budeš takhle dělat. Přijdu, když ti nebude chtít, ale prostě ty přesto, že se ti nebude chtít, tak to uděláš. Očkrtneš si bod. Rozhodně, takže jednoduše řečeno, ta disciplína není nic, jako co máš od začátku, musíš na tom pracovat. My jsme si ji převážně vybudovali prostě tím tréninkem, že jsme se naučili. Já si vzpomínám to teď živě, že jsem byl někde s přítelkyní, jsme byli u nich na baráku a já jsem nešel na trénink, kde se mi nechtělo. Prostě chtěl jsem být snírači, tak jsem to prostě odřekl. Takhle jsem to klidně udělal, fakt jsem to dělal často ty tréninky, když jsme s klukama chodili, neměl jsem tu disciplínu, řekl jsem si, dnes teď jednou nepůjdu, pak to bylo po druhý v řadě jsem nešel, po třetí, takže jakoby tu disciplínu jsem taky neměl.
Ale jak říkám, do toho fitka už to máme natrénovaný, už tam ta disciplína je, už teď říkám, že už to je prostě něco jiného, že na ty tréninky se těšíme a tak. Takže teď už jako mi nedělá problém jít na trénink. Hodně lidí se mě ptá, ty vole, to dáváš, jo, 4x týdně do fitka. Říkám, pro mě to je úplně to samé, jako bych si teď prostě každý večer měl vyčistit zuby. To ano. Prostě je to prostě neodmyslitelný od toho týdne, že do toho fitka půjdu. Ne, no, tam je prostě nastavený, že to tam takhle bude a jakmile to tam prostě už máš v tom svém životě, tak už je pak i kolikrát těžký se od toho třeba i odprostit, protože Přesně. už to je prostě tvoje rutina, stejně jako čištění zubů. Přesně tak. Ale co jako chci říct, že prostě my dva s Dominikem jsme na tom byli úplně stejně. Určitě taky můžeš zazpomínat, že prostě nechtělo se ti, nešel, vyprdl ses, prostě si řekl, venku prší, nejdu na trénink. Pak si začneš dát výmluvy, že jo? No jasně. No, Prostě jasně. jako proč nemůžeš zrovna dneska jít? Prostě dneska venku chumelí, autobusy vole, mají zpoždění, Cesty kloužou. prostě nikam nepůjdu. Radši tady bude lepší, když prostě, já nevím, třeba si pustím video o cvičení, bude to lepší. Ne, ty jsi Zahraju řekl Fortnite. prostě den předem, že si půjdeš zacvičit, tak si dneska půjdeš zacvičit. A když se to nepodaří, prostě tak makej na tom, abys tu disciplínu budoval. Prostě to, že budeš selhávat, to je prostě v pohodě. Prostě z chyb se člověk učí, takže když selžeš, nevadí, prostě zkus to znova, udělej to líp. Je tak. Ještě bych dodal takovou věc, jako že hodně lidí jsou takový perfekcionisti, že nechtějí nic začít, protože by to nebylo perfektní. Což je taky prostě nedostatek té disciplíny. Že prostě já si třeba řeknu, teďka do hodiny si napíšu scénář na tohle video. A prostě to udělám do té hodiny. Co nebudu mít za tu hodinu, nebude to perfektní. Kdyby to chtěl, aby to bylo perfektní, budu to dělat 3 dny. Jenže je furt lepší to udělat, než to udělat totálně perfektní, precizní, protože takhle to neuděláš nikdy. Yes. A jakoby perfektní třeba plno lidí, že nevím, že začnou cvičit, až se třeba naučí všechny techniky jako na studiu na internetu. Jo. Jakoby ten moment, dokud to prostě neskoušíš, nebo prostě nezačnu dělat podcast, dokud se nenaučím správně mluvit. Přesně. Ty se nenaučíš správně mluvit, dokud to nebudeš zkoušet, takže my tím, že to tady budeme zkoušet, tak se budeme učit líp mluvit a tak dále, budeme se v tom zlepšovat. A kdyby jsme nezačali, tak prostě nikdy, prostě za mě jako tohle je jako, nečekej na to, až budeš dokonalý v něčem, až budeš v něčem dobrý, až bude ten Určitě. správný čas, prostě začni teď, dneska, nejpozději zítra. Přesně. Prostě nečekat na ten pravý okamžik, protože Nikdy ten nenastane. nikdy nepřijde. A nikdy to, co uděláš, nebude, že, si řekl, že by si jako prostě řekl, až to uděláš, ty vole, to je úplně dokonalý. Kdybys tomu přijel ještě o hodinu víc, o 2 hodiny, o 3 hodiny, ale tenhle způsobem neuděláš nikdy nic. Mně třeba brutálně s tou disciplínou pomohlo cvičení a asi to otužování. Že to byly asi 2 jako game changery, co mi pomohly být disciplinovaný. To otužování ti pomůže v tom, že ty na sebe prostě se ti nechce a prskneš na sebe tu studenou vodu. Přesně. I přesto, že bys nejradši zapl tu teplou, nebo že bys nejradši prostě tam vůbec nešel a ty to prostě do sebe pustíš, takže v tom ti to může mrtě pomoct. No. Yes. Já si myslím, jako, že to otužování nikdy nebude jako komfortní, že řekneš hurá, jo. Ale furt to může být větší zábava, než to prostě byla, Rozhodně. jakmile ty přijdeš na ty benefity a uvidíš, že to na tebe dělá nějakým způsobem progres. Ale furt si myslím, že jako každý ráno si neříkáš hurá, že prostě máš tam, když si říkáš ty vole. Třeba v létě docela jo, tak ale jasně, v zimě jasně, je to jasně. fakt těžší. Ale když ta voda fakt je ledová, tak V zimě už se probudíš a není ti zrovna teplo, Jo. když se probudíš a nejradši bys ještě zůstal zabalený v té peřině a ty prostě vstaneš a jdeš do té studené sprchy. rozhodně. Co mi pak ještě hodně pomáhá být disciplinovaný, za mě asi nějaký, jakože i plán, ale i habit tracker, prostě, že si jako trackuješ ty body, jako co splníš. Nevím, jestli to dává smysl, ale jakoby, abych se udržel, třeba dejme tomu, že podnikáme oba, můžeme si dát, kolik práce chceme za ten den, týden, a abych ty dny neměl úplně jakože, prostě, že se mi může stát, že nic neudělám, taky strašně pomůže, když mám třeba ten týdenní plán, jak jsme se o tom bavili minule, a taky, když si to odškrtám, tak mě to třeba úplně nejakal se s tou disciplínou, každopádně k tomu prostě, abych za ten den udělal ty tasky, co jako potřebuju, což jako taky chce určitě nějakou disciplínu, tak mi k tomu ten habit tracker a... Já jsem dřív dělal taky denní, sorry. Ještě jednou? Já jsem myslel, že už končíš. Ne, už končím. Jsem dřív dělal taky denní jakoby plán a teďka jsem taky začal dělat spíš víc ten týdenní, protože v tom týdnu se to tak jako víc roztáhne a ty si dáš prostě jakoby úkoly, který chceš udělat za ten jeden týden. To znamená třeba vydat každý den krátký video, vydat jednou za ten týden dlouhý video, dáš tam ty klienty, který máš mít a takhle. Tím pádem budeš mít nějaký ten cíl, který se ti rozvrhne do toho jednoho týdne. Takže se ti nestane to, že ti do toho v tom jednom dní něco vleze, tak to můžeš prostě přehodit na ten druhej a je to takový za mě ideálnější. A hlavně ty dost často, když nebudeš si nic víc takovýho,
tak ty nevíš, co máš dělat, ty na to prostě zapomeneš. Já už tam mám teďka, jakoby je pátek, já už tam mám na příští týden třeba 10-20 prostě tasků, který vím, že musím udělat ten příští týden a jakmile jakoby já bych se teďka nekoukl na ně, tak jako zapomenu, pamatuju si z toho tak prostě 4 věci, které vím, že mám udělat a jakmile ty to tam máš takhle naházený, tak to pro tebe bude fakt jako lehčí. Máš pod kontrolou to, co máš dělat, to, co jsi dělal, můžeš si ohlídnout, takže to je za mě super. A třeba i u toho stávání mi strašně jako dřív, když jsem měl disciplínu, jsem si budoval na to stávání, tak mi strašný problém dělal stávat a nevědět, co ten dělá. Že jsem si říkal, ty vole, proč mám teď stávat v 5, když jako nevím, co teď budu dělat. Protože ty vstaneš, prostě probudíš se, teďka jako přemýšlíš, co jsi vlastně chtěl dělat, co vlastně máš dneska dělat. Takže koukneš na mobil, koukneš, že si někdo něco nepsal, rozvrhneš si to, začneš to rozvrhávat, říkáš si ty vole a máš najednou prostě 2 hodiny v tom dní pryč. Takhle já vstanu, řeknu si a jo, dobrý, tak si vzpomenu, že nebo se kouknu do toho svého kalendáře a říkám a jo, dneska jsem chtěl dělat tohle video, vstanu, dám si prostě tu sprchu, dám si tu meditaci, jdu se třeba projít, nebo prostě udělám to, co jsem si řekl, že půjdu dělat. Tím pádem prostě večer předtím, než půjdu spát, tak si přichystám to, co chci za ten den dělat, abych prostě věděl, nemusí to být na milisekundy, ale aby si prostě tušil, teďka bude ranní doba, v ranní dobu budu dělat tohle, když to během nepřeházíš, ale důležité, aby se aspoň první tu hodinku, 2, 3 věděl, jak to ráno bude vypadat. To je za mě jako super, no. Tohle jakože právě extrémně, když se třeba chcete snažit stávat brzo, já jsem jako nikdy nebyl nějak ranní ptáč, že bych se budil jako sám, musím se jako i doteď nutit jako stávat v 5. Každopádně plán mi pomáhal a přesně jak jsme se bavili ráno, jedu ten prostě na autopilota, že tam prostě naprogramovat, co chcete. Ale to jsme už rozbírali v minulém videu v ranní rutině, takže na to se určitě koukni. Určitě. Ještě k tomu jako spánkovým bych doporučil prostě spát delší dobu. Spát těch 8, klidně někdo, komu vyhovuje 9 hodin, 7 hodin, spát tu dlouhou dobu, protože pokud ty budeš spát 5 hodin denně, tak pro tebe bude vždycky extrémně těžký stávat. Akorát si to přitěžuješ zbytečně a využíváš tu disciplínu na špatnou věc, protože disciplína se nemá dávat na úkor zdraví. Rozhodně. Pokud ty tu disciplínu využiješ na to, že jsi prostě rozsekaný a stejně vstaneš, tak jako z krátkodobého hlediska to může mít nějaký efekt, z dlouhodobého hlediska to pro tebe bude sebedestruktivní. Takže vždycky bych se držel jako aspoň těch 7 až 9 hodinách, jak se prostě určuje. Ideálně by bylo třeba stávat bez budíku. Jo. Což bych si chtěl jako jednou nastavit, ještě v tom bodu bohužel nejsem, ale abych se prostě ideálně v podobný čas probouzel bez budíku, by to bylo přirozený probuzení, myslím, že by to taky mohlo být super. Prostě mám někdy, vím, že mi sedí těch 9 hodin se vyspat úplně a cítím se líp, než když prostě vstanu po 7:30 třeba, tak se cítím ještě takový, že by to tělo ještě chtělo spát a říkám si, že ty naspaný hodiny se mi vrátí v té mojí produktivitě, protože kolikrát ta naše práce, co my děláme, tak není vázaná na to, kolik hodin odpracujeme, ale to, jak efektivní v ní budeme. A to je spíš bych řekl asi u každé práce. Akorát, že jo, normálně jako v normální práci. No tak jako máš práci, kde prostě budeš takhle přehazovat součástky a na to vlastně ve finále... tak když budeš víc fresh, tak to přehodíš třeba o milisekundu rychlejc a tak si to nasčítá. To no, ale kolikrát to je uprdele už spousty prácí. No jako jasně, no, ale jako jasně, někdy na tom záleží víc, někdy míň, ale pořád bych jako si myslím, že přesně, i když si řekneš, ale tady za 9 hodin spánku, když můžu spát 4, ty ve skutečnosti sice budeš pracovat o těch 5 hodin víc, ale vlastně, když jsi vyspalej, tak tu práci uděláš mnohem rychleji, takže to vlastně vyjde šul nul a u toho druhého případu jsi ještě zdravý. To je stejný u učení, že jo? Prostě jakmile se ty budeš učit o 5 hodin díl, že ubereš na 5 hodinách spánku, tak stejně to, co se naučí, se ti ukládá v noci do toho mozku. Yes. Tím pádem vlastně jakoby to učení bude úplně jako... A stejně si myslím, že třeba 3 hodiny jsi schopný tomu dát jako maximum. Jo, to je prostě jako jenom... Teď mě posílal kámoš, že nějaká holka dávala na TikToku, že se učí 18 hodin denně teďka někde před nějakýma téma. Totální prostě píčovina, jako to z té učení, že prostě se učíš, vezmeš mobil do ruky, odpovíš na zprávy, vezmeš mobil do ruky a jedeš, ve finále čistý čas učení jsou 2 hodiny a ne 18. To mi třeba pomáhalo, když jsem se učil na maturitu, že jsem se třeba učil 2 hodiny, 2 hodiny jsem zase dělal něco úplně jiného, třeba fitko, šel jsem se odreagovat a znova jsem se k tomu vrátil a takhle mi to fungovalo. Soustředit se na kvalitu té práce a ne na to, aby bylo co nejvíc. Na kvantitu přesně, na kolik toho máš času. Jestli hrozně, co bych tady ještě chtěl rozebrat, je to být disciplinovaný versus jako nějaký balans v tom životě. Protože
teď je takový trend, prostě David Goggins, prostě pojedeš totální rutiny, prostě bomby, monk mode, prostě budeš drillovat práci, všechno, vlastně nežiješ ani, teď prostě třeba 5 let nebudeš se vídat s kamarádama, nebudeš chodit nikde to a přijde mi to úplně totálně zbytečný za mě. Neříkám to jakoby rozdělit třeba na etapy, že dejme tomu, že tenhle měsíc prostě pojedeš monk mod, pak si dáš třeba týden volnějc, přesně půjdeš s kamarádama, trošku doženeš ty, pak zase pojedeš třeba 14 dní totální drilly, pak si zase odpočneš, ale třeba rok v kuse si myslím jakože totálně, neříkám jako disciplínu, když budeš stávat v 5, pojedeš jakoby v klidu, dáš si ranní rutinu, něco uděláš ráno, dáš si chill, ale teď spíš mluvím o tom jako u těch extrémech, kde prostě fakt jako... Ono je totiž jakoby, když ty proválíš celý den, proválíš celý týden prostě děláním třeba těch špatných zvyků a takhle, tak to je za mě špatně. Rozhodně. A to považuji jako nebejt disciplinovaný a to nebejt produktivní. Jo. Ale já jsem začal jsem změnil díky prostě jako tomu, že sledujeme Hamzu jakoby na YouTube, tak jsme změnili svůj pohled na to, co to znamená být produktivní. Dřív pro mě být produktivní, třeba v mojí práci co děláme jako fitness trenéry a točení videí, tak dřív to pro nás bylo natočit video, naskriptovat video, otrénovat klienty, udělat tréninkový plán, to byly produktivní věci. Jenže tohle je špatný přístup. Já když jsem závodil v kulturistice, měl jsem nějakou dobu, kdy jsem prostě měl to, že jako kámoši jako dobrý, tak jako kámoši fajn, ale jako trávě s nima víc času, ztráta času. Rodina, může to být trošku ztráta času. Holky, ztráta času. Prostě jít se projít, může to být jaký ztráta času. Soustředit se na ten svůj grind. To je takový to, co ti tady cpe strašně moc fitness influencerů, celkově influencerů, jako prostě, kolikrát to slyšíš i od Tejta a takhle, prostě takový ty keci typu, nebo Goggins, prostě nic proti Gogginsovi, ale takový to jako, musíš prostě makat tvrdě, non-stop, bez přestávky, ser na všechno ostatní. Zkusil jsem si podobnou periodu, samozřejmě ne takovou, že bych byl tak disciplinovaný jako David Goggins, ale takovou tu periodu, kdy pro mě jediný, co záleželo, byly ty moje cíle a dělal jsem všechny jenom tyhle ty produktivní věci, jako že jsem si šel zacvičit, natočil jsem video, udělal jsem prostě práci, byl jsem v práci a tyhle věci a hodil jsem stranou tyhle ostatní věci. Jo, a jako je prostě ta procházka, rodina, čas s kámošema, holky a všechno tohle. A upřímně je to hrozný. Je to hrozný způsob života, který možná může fungovat někomu, ale věřím tomu, že většině bude fungovat ten, jaký jsme si vybrali my, a to je prostě to, že ty do svého produktivního času nepovažuješ to, že se budeš pofakovat u těch špatných návyků, jako je prostě to sledování porna. Ale to, že prostě půjdeš s kámošem na hodinu na pokec a pokecáš si s ním o životě, o tom, co je novýho, tak to brát jako produktivní čas. Pokud to je správný kámoš, který má taky cíle, který tě vede dobře, nejít si s ním zachlastat. Ale brát to jako, že to je ten kámoš, který tě někam posune a je to prostě ten tvůj dobrý kámoš. Nebo trávit čas prostě s holkama, nebo s holkou, která je prostě fajn, pokud máš fajn přítelkyni, tak prostě ten čas, který s ní strávíš, že s ní půjdeš na večeři a takhle, není neproduktivní čas. To je něco, co tě, pokud to máš prostě jak my, tak tě to posune dál. Pokud máš okolo sebe ty správný lidi, tak tě tenhle čas, který ty strávíš, ten víkend, který strávíš s tou přítelkyní, tak tě do toho dalšího týdne pracovního posune daleko víc. Ta procházka, že se půjdeš po 2 hodinách práce projít, tě posune dál. To, že půjdeš do wellnessu, tě posune dál, protože ty vypneš, dostaneš jiný myšlenky. Že pojedeš na víkendový vejlet někde, se projet, posune tě to dál. Za mě to je stejně jako ten spánek, prostě jakože když tyhle aktivity neděláš, přesně že s kamarádama a tak je to jako by spal prostě 4 hodiny. Prostě jsi schopný fungovat, každopádně za nějaký čas prostě už nejdeš ten svůj maximální potenciál. Takže když tam přesně tyhle jako aktivity zařadíš, že jsi prostě, že se jdeš vyrelaxovat s kamarádama, prostě strávíš s nima čas, neříkám prostě jít se vykalit s nima, ale prostě budeš s nima, půjdeš s rodinou, prostě jako ztratíš, že není to ztráta času prostě. Nestratíš s nima ten čas, ale prostě ty tím, že jakoby odpočneš od toho biznisu, budeš dělat víc tyhle relaxační činnosti,
tak budeš v dlouhodobém horizontu mnohem víc produktivnější, než kdybys prostě teď jel jakoby 2-3 měsíce totální hroty, 12 hodin bys prostě pracoval, úplně totální bomby jel, tak potom za mě prostě už ta produktivita půjde dolů, až dokonce si myslím, že se může dostat tomu nějakému statusu vyhoření a tak a tímhle tomu předejdeš. Ta psychika naše lidská není stavená na to, aby jsme byli sami. Aby jsme prostě... Koukni se na ty úspěšný milionáře, kteří jsou sami. Když mají ty drahé věci, drahé auta, vole, a nemají to s kým sdílet. Nemají koho v nich víst. Jsou šťastní? Nejsou. Většina z nich ne. Takže tak tohle se stane, pokud ty budeš se soustředit jenom na to, vole, být prostě úspěšný, myslet jenom sám na sebe, být sobecký a soustředit se jenom čistě na ten grind a vyřadíš tyhle věci, jako je ten čas strávený s těma blízkýma. Rozhodně, měl bych tam nějaký balans a už nejenom z důvodu, že jako nebudeš šťastný, ale pak třeba tam můžou přijít nějaký zdravotní komplikace za mě, takže fakt bych tam se snažil mít ten balans vždycky a přesně nebral to tak, že teď se tady půjdu projít, odpočnout, že jsem prostě slaboch, který prostě nemůže, ale prostě koukat tomu na to, hele, jo, teď jsem produktivní a teď odpočívám. Jo. Lehneš si tady na půl hodiny na gauč, budeš mít zavřený oči, dejchat, nejsiš neproduktivní, prostě regeneruješ, ten tvůj mozek prostě potřebuje mít tam chvíli nějaký break a prostě to všechno, to, co si v tom dní udělal, trošku tam jako vstřebat a tak a tohle jsou všechno produktivní věci. To znamená, že pokud je tvůj cíl být nejlepší youtuber, tak součást té cesty k tomu je to, že si ráno dáš studenou sprchu. Součást té cesty k tomu je, že si dáš meditaci. Součást té cesty k tomu je, že půjdeš večer s holkou na večeři. Součást té cesty je, že půjdeš s rodinou. Součást toho je, že si na hodinu vyslechneš svýho kámoše, co ti chce říct. Rozhodně. A vždycky jakoby i během toho dne, že třeba nejenom o víkendu, ale prostě třeba uděláš nějaký task 2hodinový, ten mozek třeba je strašně zapřažený, skriptuješ nějaký scénář, musíš u toho přemýšlet, tak potom by šel třeba na další hodinu dělat nějakou úplně no-brain aktivitu, prostě půjdeš třeba mít nádobí. Jo. Prostě úplně u toho vypneš, tam prostě nad tím nebo půjdeš se projít do lesa, prostě budeš jenom koukat kolem sebe. A myslím si, že tímhle způsobem, když takhle půjdeš třeba kolem toho dne, že 2 hodiny pracuješ, hodina pauza, teď zase za tu hodinu se tak vyrelaxuješ, že další 2 hodiny třeba můžeš jít další totální bomby. A kdyby se jakoby u toho pořád seděl, dal 2 hodiny bez té pauzy, tak si myslím, že už ten výkon by šel po té 2 hodině. Prostě ten grind mindset jakoby z dlouhodobého hlediska je strašně neudržitelný. Vidíš to na sobě, že prostě třeba 5-7 dní fakt jenom prostě makáš, jedeš bomby a nemáš tam tyhle ty odpočinkové aktivity, tak prostě přestaneš tak jako fungovat úplně nejlíp, jo, nemáš najednou, mně přijde, že už pak ani nemám třeba myšlenky, jako jak sedím prostě 3 dny v kuse, sedím prostě u počítače a něco dělám, tak najednou mně přijde, že jako už nemám ani myšlenky, co jako vymýšlet dál a že se cítím tak jako prostě zvláštně takový přesně vyhořelej. Ta produktivita nebo tak, jako ta kreativní mysl, že přesně potřebuje to, abys odpočíval, abys byl prostě v psychický pohodě, v žádném nátlaku, a potom prostě ta kreativa půjde mnohem přesně nahoru. Takže teďka makáš týden v kuse, pojedeš na 2 dny pryč, kde budeš prostě třeba dělat nějaký menší tásky, anebo prostě vypneš úplně. Uvidíš, že se vrátíš, budeš natěšený do té práce, kterou chceš dělat a prostě uděláš 2x tolik. Yes. A tím, že třeba úplně vypne, nemyslíme, jako že přestaneme řešit stravu, že si prostě dáme mekáč, půjdeme se vykalit, ale čistě jenom to, že prostě půjdeš třeba do toho fitka, co je pro tebe přirozený, budeš jíst zdravě, ale teď prostě nebudeš řešit to, co jsi řešil prostě celý týden, že to vypneš a přesně zaměříš se na to, co zanedbával ten týden, což je třeba ta rodina, což je super. Cool. A stejně jako ty se nemusíš bát toho, že bys si strávil jako třeba s tou rodinou jako nějak víš co, extrémně moc času, že bys prostě neměl čas na ten biznis. To prostě ne, ale jako taková ta prostě hodinka na konci dne, že půjdeš prostě za rodinou, nebo že půjdeš prostě za těma kámošema, za holkou, prostě není ztracený čas, je to něco, co ti posune dál. Přesně. Takže takhle za mě, za nás, takhle na to koukat a myslím, že mnohem pak se vám bude žít jako by líp. Že oba jsme to měli tak, že přesně tohle je ztráta času, co tě brzdí. Jo. A přesně pak ten psychický stav šel jako rapidně dolů. Takže nenechat si nakecat nic od těch špatných influencerů, který ti prostě říkají, že to je ztracený čas. My jsme si to zkusili jsme si žít s tím pocitem, že teďka jdeme se spolu projít po městě a pokecat, že to je neproduktivní čas a že bychom radši měli se soustředit na ten náš jako grind, jenomže prostě takhle to nejde. Yes. To mít prostě vždycky balans v tom životě a s tím balancem za mě nejdál dojdeš. Tohle bylo naše povídání o disciplíně, dostali jsme se za mě docela do zajímavých končin,
Takže tenhle pokec byl za mě super, jestli vás to bavilo, napište nám to do komentářů. Klidně napište do komentářů, o čem byste chtěli slyšet prostě další video. Spoustu těch témat, co jsme tady ještě nahodili, tak se o nich můžeme ještě hodně rozpovídat. Co vás zajímá, co vás trápí a třeba si tam najdeme něco společného. S čím nejvíc stragujte vy, my tady můžeme říct, s čím třeba nejvíc stragujeme my. A uvidíme se u dalšího videa, mějte se, čus. Čau. Good job bro.